večer, vážení diváci televize Barrando. Vítejte u pravidelného čtvrtečního týdne s prezidentem. Dobrý den i vám, pane prezidente. Pěkný dobrý den. Pane prezidente, naše povídání dnes začneme nikoli v obecnými tématy, ale pojďme rovnou k sestavování vlády. Já mám takový pocit, že kdyby politická situace, politická scéna byla divadelním představením, tak diváci už tak trochu začínají šustit pytlíky a nervózně si poposedávat, protože ten čas běží. Vy jste minule v tomto tématu naznačil, že možná začínáte být trochu nervózní, ale že možná nemáte všechny informace, které byste o průběhu vyjednávání měl. Už je máte? Budu je mít v úterý příští týden, když jsem si pozval pana premiéra, který mě má informovat o jednání o sestavování vlády. Do té doby nepovažuji za příliš korektní se k tomu vyjadřovat, protože chápu, že některá jednání nemají být medializována a vy novináři, kteří jste až přehnaně zvědaví, byste některá jednání mohli ne zvrátit, na to sílu nemáte, ale alespoň narušit. No, mě trochu pobavil onen výrok pana premiéra, že chce jednat s ODS a reakce ODS, která ho posrala k šípku. Nicméně můj názor, jak dlouhodobě víte, je stále stejný. Vidím jako nejrozumnější řešení spolupráci, ať už v jakékoliv formě, hnutí ANO, sociální demokracie a komunistů, případně strany Svoboda a přímá demokracie. A to je vše. Tento váš názor je konzistentní, zastáváte ho de facto celou dobu od parlamentní voleb v říjnu. Ale o nějaké konzistenci, alespoň z mého pohledu, u Andreje Babiše těžko hovořit, protože jednou je to tedy menšinová vláda s podporou SPD, podruhé a komunistů, podruhé je to tedy varianta koaličního uspořádání s ČSSD a teď zase ODS. No, upřímně řečeno, ČSSD a ODS jsou jako oheň a voda. A jak by tedy vláda byla směřována? Já se ptám spíše s ohledem na názor voličů, lidí. Musí z toho být nervózně. Upřímně řečeno, víte, to přirovnávání k situaci třeba v Německu podle mého názoru už pokulhává. Já se v tom totiž také nevyznám. No, já se v tom trochu vyznám, protože já chápu Andreje Babiše, že ideální model, který by si přál, je menšinová vláda složená pouze ze členů nebo alespoň stoupenců hnutí ANO. Tomu rozumím. Já jsem konec konců měl 4 roky taky menšinovou vládu a fungovalo to docela dobře. Samozřejmě, že ideální model může, ale také nemusí být. Záleží na tom, jak se k tomu postaví ty dvě strany, které nechtějí přímo do vlády, což jsou tedy Okamura a Filip, abych to personifikoval. Tady jaká je s čem? No a záleží samozřejmě i na postoji sociální demokracie. Ale už jsme se dohodli, že do konce června by mělo být jasno a já doufám, že jasno bude. No, nezlobte se, ale podle mého názoru občané by měli tušit, kam tedy vláda bude směřovat, jak bude zaměřena. Když dám tu paralelu s Německem, Angela Merkelová nejdříve jednala o té Jamaika koalici a lidé věděli. Oznámila to, věděli, když ty jednání nedopadla, tak Angela Merkelová řekla, dobře, začínáme jednání se sociálními demokraty a varianta je tedy velká koalice. Pokud nedopadne, budou předčasné volby. Lidé byli celkem srozumitelně informováni, ale tohle lavírování, já tomu neúplně rozumím. A hlavně nevím, pokud by byla vláda s podporou ODS, tak by byla asi směřována doprava. Pokud ČSSD, tak by byla doleva. Ta situace z mého pohledu je... Teď jsem, pane Soukup, četl nějaký průzkum, podle něhož 2/3 hnutí ANO jsou levicoví a pouze 1/3 pravicová. Ale já vás musím opravit. Ono v tom Německu to nebylo tak idylické, jak vy to líčíte. Nezapomeňte
na ty heroické výroky Schulze, Gabriela a dalších. Nikdy nepůjdeme do koalice s Angelou Merkelovou. Niemals. Jo? No a najednou bylo všechno jinak. Pane prezidente, já si dovolím takovou hypotetickou otázku. Nezačíná se Andrej Babiš trochu bát reakcí veřejnosti, médií, politických konkurentů? Nezačíná prostě lavírovat, protože se bojí rozhodnout? Já vím, že jsem použil silná slova, ale... Já snad neprozradím nic tajného. Když řeknu, že jsem ho několikrát upozorňoval, že politik se nemá bát demonstrací. Za moji politickou kariéru jsem přežil řadu demonstrací, o kterých už jsme si spolu povídali. No a jak vidíte, žiju, jsem relativně zdravý až na bolavé nohy a všechno je v pořádku. Takže očekávat, že demonstrace proti výsledku demokratických voleb mohou na těchto volbách něco změnit, je naivní. Teď jsme slavili, tedy někdo slavil výročí února, vítězného února. No a já si vzpomínám, jak jsem četl, že Beneš říkal Gottwaldovi, nikdy nepodlehnu tlaku ulice, která tehdy demonstrovala. Bohužel podlehl. Čili když ulice demonstruje, já nevím, za zrušení protikuřáckého zákona, za levnější pivo nebo za cokoliv jiného, má na to svaté právo. Ale když demonstruje proti výsledkům svobodných voleb, tak ti, kdo demonstrují, jenom dokazují, že sami nejsou demokraté. Tak já myslím, k těm demonstracím se určitě dostaneme. Já nevím, jestli ty demonstrující demonstrovali proti výsledkům voleb. Podle mého názoru většina z nich tam přišla v dobré víře demonstrovat za svobodu médií. To, že médiím nikdo nic nedělá, no k tomu se určitě ještě dostaneme. Ale lidé určitě mají právo se shromážit, vyjádřit, stejně jako třeba určitě mají právo umělci v přímém přenosu České televize vyjádřit svůj názor. Já to právo lidí se vyjádřit budu bránit, to se přiznám, že ano. Já ani v prvním, ani ve druhém případě jim toto právo neberu. Pouze bych chtěl říci, a teď budu citovat Norberta Wienera, zakladatele kybernetiky, který napsal, aktivně žít znamená žít s přiměřenými informacemi. Pane Soukupe, když tady včera byla demonstrace za svobodu slova, víte, za co ti demonstranti demonstrovali? Za svobodu televize vůbec ne. Demonstrovali za Kalouskovu televizi. Pozor na to. Kalouskovu televizi, a já vám to mohu naprosto jasně dokázat. Já jsem ve svém inauguračním projevu totiž věnoval České televizi jednu jedinou větu. Mimochodem, ona za to víc nestojí. A v této jediné větě jsem řekl, existuje studie Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy, která říká, že Česká televize má zpravodajství a publicistiku obecně vychýlenou ve prospěch TOP 09 a já věřím, že po posledních volbách toto vychýlení zmizí. To je vše. Naprosto chápu, že pak vstali topkaři a udělali pochodové cvičení Vladislavským sálem, ale uvědomte si, že ti, kdo demonstrovali na základě této jedné jediné věty, svatá prostoto, tak demonstrovali ve prospěch Kalouskovy televize
a ničeho jiného. Já jsem ve Vladislavském sále byl a následně mě poměrně překvapilo, že média ten inaugurační projev neotiskla celý nebo pracovala pouze s dojmy, které právě byly mnohdy ovlivněny tím, těmi vyjádřeními těch lidí, kteří tam odtaď odešli. Jedno z mála médií, které ten projev otisklo, byly Lidové noviny. Nejsem si jist, jestli Lidové noviny četli ty demonstranti nebo lidé, protože tam by skutečně bylo vidět, že České televizi jste věnoval opravdu pouze dvě věty a byly z mého pohledu poměrně nevinné. Ano, byly kritické vůči České televizi. Samozřejmě, že lidé jsou jaksi citliví na kritiku novinářů, zvláště v dnešní době. Nicméně podle mého názoru skutečně ta kritika České televizi, pokud si tu větu přečtu, byla poměrně nevinná. Domníváte se tedy, že to bylo politicky zneužito právě třeba TOP 09 paní Němcovou a lidé tedy demonstrovali vzhledem v dobré víře, ale že to je skutečně stále ještě Kalouskova televize, i když TOP 09 se s odřenýma ušima dostalo do parlamentu, tak si myslím, že těmto demonstrantům musíme jasně říci, nikdo neohrožuje Českou televizi. Kritizujeme to, že byla a dosud je ve vleku jedné ministrany, vedené stále ještě de facto Miroslavem Kalouskem, velmi oblíbeným politikem, není-liž pravda? No, podle průzkumu Miroslav Kalousek skutečně příliš oblíbený není. Nicméně ta taktika se mu poměrně povedla. Zvedl velký zájem veřejnosti. Dnes dokonce se k protestům přidali školy, studenti. Ty protesty jsou tedy trochu jinak zaměřené než včerejší protesty za Českou televizi. Ale máte pravdu v tom, že boj za svobodu slova je v pořádku a já ho podepisuji. Důvod, pro který ta svoboda má být ohrožena, de facto neexistuje, protože těch několik vět, které jste České televizi věnoval, nebylo tedy příliš agresivních a bylo poměrně dobré, bylo by dobré, aby si to lidé alespoň přečetli, pokud to neslyšeli, ale já jsem zapomněl reagovat na vaši druhou poznámku. A ta bude poněkud ostřejší. U těch demonstrantů, kteří vyjadřovali své sympatie Kalouskovi a televizi, jsem jenom řekl svatá prostoto a tím to pro mě skončilo. Nicméně, pokud jde o Českého lva a o naši uměleckou frontu obecně, tak pane Soukupe, tady musím být poněkud drsnější. Tam byl totiž jakýsi režisér, který vyzval diváky na Českém lvu, aby mě nevolili. Zhruba měsíc po volbách. A já si, a teď přijde to drsné vyjádření, vždycky vzpomenu na krásný citát Jana Wericha. Kde blbec, tam nebezpečno. Tento člověk je blbec a teď očekávám, že se zase na mě sesype kritika, že používám ostré až nesprávné výrazy. Víte, ta kritika České televize se do určité míry, nebo ten hněv lidí a některých novinářů se zaměřil i na mě, přičemž my pouze upozorňujeme na netransparentní hospodaření České televize s veřejnými prostředky, to je vše. Zajímavé je, že ředitel České televize to okamžitě překlopí, že bojuje proti svobodě slova v České televizi, což prostě je absurdní a jednoduché, zjednodušující a naprosto nesmyslné. Nicméně, pane Soukupe, já jsem dokonce já jsem s vámi teď chtěl polemizovat.
četl, že vám někdo navrhoval zrušit licenci Barrandova za to, že útočíte na Českou televizi. No, chtěl bych říci, že svoboda slova zahrnuje i svobodu kritizovat novináře. Hmm. Že novináři zdaleka nejsou jakousi kastou, která má výsadní právo. Hmm. A kromě toho zrovna dnes byl uveřejněn výzkum, kde například na otázku, zda jsou pro zrušení koncesionářských poplatků, 83% lidí odpovědělo, že ano. No takže Česká televize z každého z nás vymáhá, kolik to je, 135 korun měsíčně. 135 měsíčně. Podle mého názoru za to nabízí drek. Já omlouvám se za tento výraz, ale hodnotím jako divák kvalitu jejího vysílání. Díky bohu si mohu přepnout na jiné stanice a toho si taky vážím, ale tyto jiné stanice ode mě nevyžadují koncesionářské poplatky. Víte, je velmi zajímavé ty hysterické a agresivní reakce České televize. Ředitel České televize se nechal slyšet, že na mě podá trestní oznámení a takové věci. Já tedy upřímně řečeno nevím, za co všechny tvrzení kritizující jejich hospodaření máme podložené, tak ať jej podává. Nicméně, já jsem s vámi chtěl polemizovat o těch umělcích, pane prezidente. Já si skutečně myslím, že to právo se vyjádřit měli a na tom si stojím proti tomu, že vystoupili veřejně, byť i proti vám, do určité míry proti nám, to je v pořádku. Teď si vůbec nerozumíme. Ne, pane prezidente, já jsem nechtěl... Pane Soukupe, nezlobte se na mě, ale jestliže celý národ žil prezidentskou volbou, a jestliže více než 5 milionů volilo a všichni ostatní o tom věděli, tak jestliže někdo řekne, že mě nemají volit měsíc po prezidentské volbě, tak je blbec. Jak říkal Jan Werich, to není kritika umělecké obce, to je kritika jednoho, mírně řečeno, neinformovaného člověka. On to byl režisér Najbrt a můj názor na jeho vystoupení je ten, že prostě nezvládl v té atmosféře své vystoupení. Byl to přímý přenos, byla tam velmi exaltovaná atmosféra, tak to asi nezvládl a prostě si tak naběhl. Nicméně právo vystoupit tak to měli. Na druhou stranu, to právo kritizovat, ať už umělce nebo novináře, máte vy také, stejně jako mám já, nebo kdokoliv jiný. V tom je ta svoboda. Víte, já jsem si tady ještě přinesl citát z dnešního deníku Blesk, který včerejší demonstrace krásně popisuje. A v tom je tedy skrytá otázka. Tady je napsáno, ten redaktor, já vím, že byste ho asi tituloval nepříliš vlídným slovem, napsal, 4000 lidí protestovali proti výrokům prezidenta a za zachování svobody slova. No, nemá tak tedy i prezident republiky svobodu slova? Doufám, že ano, ale především ty 4000 lidí protestovali proti dvěma větám, které jsme si teď opět oživili. Buď je neznají a je to jejich chyba, a nebo dokonce tam jdou se zlou vůlí a to je ještě horší. Jinými slovy, pane Soukupe, uzavřeme tohle téma, protože za blbost se musí platit. A mně je těch chudáčků líto. Jdou tam demonstrovat, opakuji to po třetí, za Kalouskovu televizi. Já neútočím na svobodu slova. Nikdy jsem proti ní neřekl ani jednu jedinou větu. Moje kritika České televize je podléhání Kalouskovi a jeho straně, což mimochodem odchod těch topkařů z Vladislavského sálu dokonale prokázal. Na to mohu dát repliku tu, že moje kritika České televize nemá nic společného s obsahem jejich zpravodajství, ale s jejich hospodařením. Tak v tom se asi shodujeme. Mimo jiné z České televize odteče takřka miliarda korun externím produkcím ročně a ty smlouvy zveřejňovány nejsou. Já nevím, co bych tedy ještě
měl mít za podnět, abychom takovou věc na ní upozornili. Ale já jsem zažil to též v televizní krizi v roce 2001 a to už jsme si říkali, tam byly 10milionové smlouvy s autory různých scénářů, ale protože jim hrozilo ředitelem České televize Hodačem, že ty smlouvy budou zrušeny, tak oni zorganizovali boj za svobodu slova. A to byly ty spacáky na Kavčích horách a tak dál, to už si skoro nikdo nepamatuje. Protože kdyby vám někdo řekl, já chci, aby se zpřehlednilo vyplácení hodnářů, tak vám řeknu, dobře, je to v pořádku. Když vám někdo řekne, bojuji za svobodu slova, tak jdete do ulic. Právě. To je v případě, kdy kritizujeme hospodaření České televize, no tak se z toho okamžitě stane boj proti jejich svobodě, což prostě není pravda. Poslyšte, ale nemáte takový dojem, že té České televizi věnujeme nepřiměřenou pozornost? No to možná ano, nicméně po nějaké době, po několika letech, jsme měli 3 poměrně slušné demonstrace za sebou a spíše pozornost věnujeme těm demonstracím vzbouření lidí, pocitu, že jaksi se něco děje s médií, které je oprávněné, ten pocit, ale myslím, že bychom to měli lidem vysvětlit, že médiím se narozdil třeba od Maďarska nebo Polska, nic neděje. Tak přece jenom vám ještě řeknu jednu větu a pojďme už od tohoto tématu. Podívejte se, pane Soukupe, já se dívám občas na zprávy a před zprávami je nějaký publicistický pořad. No a teď jsem tam viděl nějakého moudře pokyvujícího muže, který měl k dispozici asi 15-20 minut v tomto pořadu, proč ne? No ale já ho znám. A to byl člověk, který byl poslanec, který byl nasazen teď v posledních volbách jako jednička ve Středočeském kraji. No a propadl, protože mu voliči nedali důvěru. No a já si říkám, ve sněmovně je 200 poslanců, kterým voliči důvěru dali. Proč česká objektivní, nezávislá, nestranná televize nedává rozhovory s lidmi, kteří mají důvěru občanů? Proč tam stále ze setrvačnosti uchovává lidi, kteří tu důvěru nezískali? No, s tím obsahem mi nezbývá, než poznamenat to, co jsem řekl, že ten hodnotit nechci, obsah České televize, mají na to své orgány, Radu České televize, mají zákon o České televizi, tak by pravděpodobně se tím někdo zabývat měl, pokud je to tak, jak říkáte. Ale pojďme tedy k dalšímu tématu, abychom celý dnešní týden s prezidentem nevěnovali České televizi. Pane prezidente, vy jste včera při inauguračním oslavě koncertu v projevu řekl, že budoucnost je na 5 let naše. Jaká tedy ta budoucnost bude? No, samozřejmě, že v mém projevu si prakticky nikdo nevšiml mé vize, a to je vize aktivního občanství. Prezident by měl propagovat tuto vizi, aby se alespoň částečně zacelila mezera mezi, chcete-li to tak nazvat, ovládajícími a ovládanými, mezi zaměstnanci a zaměstnavateli, mezi politiky a občany a tak dále a tak dále. No, tak na tohle vůbec nikdo nereagoval. Institut Václava Klause reagoval na Bakalu. Já nevím, jestli je tento institut spojen se Zdeňkem Bakalou. Nicméně věta, že o tom mám mluvit v Ostravě a nikoli v Praze, mě hluboce urazila, protože Bakala je celostátní problém, nikoli pouze ostravský problém.
To ano, ale já jsem se teď neptal na inaugurační projev ve Vladislavském sále. Já jsem se ptal na tu vaši vizi, kterou jste naznačil včera na tom koncertě. Budoucnost je naše stejná. To znamená, já i nadále samozřejmě budu jezdit do krajů, protože mám lidi rád a moc rád si s nimi povídám, rád slyším jejich názory, ale také jim rád říkám svoje názory, to je oboustranné. Takže na tom se samozřejmě nic nemění, ale navíc tam přibyla ona vize, o níž jsem částečně mluvil už předtím, ale teď se mě to podařilo sformulovat do jakéhosi uceleného konceptu, který se jmenuje aktivní občanství. Mimo jiné, politika lidi zajímá čím dál tím více. Ten zájem lidí o politiku, ať už celostátní, tak o tu místní, je čím dál tím větší a můžeme to vidět na každém kroku. Pane prezidente, vy jste řekl, že dále budete jezdit do krajů. Nemáte tedy v Andreji Babišovi teď významného konkurenta při těch výjezdech do krajů? Protože vláda to příliš nedělala a teď se to tedy děje pravidelně. Já jsem jednou Andrejovi říkal, my dva jsme jediní, kdo dokáže naplnit sál. A on byl takový skromný a říkal, Miloši, ty dokážeš naplnit i náměstí. Ale já si myslím, že teď v jarních a letních měsících oba dva dokážeme naplnit náměstí. Já spíše narážím na to, že Andrej Babiš kam přijede, tam slibuje. Aha. Slibuje investice, dělá z mého pohledu zajímavé kroky. Třeba v Novém Boru podepsal petici směřovanou na ministerstvo dopravy, což je tedy rezort pod předsedou vlády. A dokonce tu samou petici podepsal i ministr dopravy proti svému vlastnímu úřadu. A tak když jsem počítal zhruba ty sliby, které Andrej Babiš dal, dospěl jsem zhruba k částce až 100 miliard. A to před sebou máme ještě dalších 8 krajů. Máte pravdu a já vždycky, když mluvím ať už ve sněmovně, anebo v našem pořadu, tak říkám, něco jiného je slib a něco jiného je jeho finanční zajištění. A právě proto, ač je to nepopulární, tak neustále opakuji jako tibetský modlící mlýnek svoje téze, kde se dají ušetřit prostředky, a z těchto ušetřených prostředků se dají financovat tyto sliby. To určitě ano, pane prezidente, ale když vemu namátkou sliby Andreje Babiše, miliarda korun na skokanské můstky v Harachově, urychlená dostavba D49, miliarda korun na pražskou invalidovnu a tak dále a tak dále. 100 miliard korun neušetříte. To je příliš. To byste se až divil. Protože já už jsem například říkal, když mě k tomu provokujete, že jenom 40 miliard korun naprosto zbytečně každý rok vyhazujeme na dotace na solární energetiku. Počet státních úředníků se zdvojnásobil a objem prostředků, ať už jsou to jejich mzdy nebo další výdaje, je takový, že kdybyste to sečetl s těmi solárními elektrárnami, tak už jste pomalu na 100 miliardách. No nevím, protože nám zbývá ještě 8 krajů a nevím, kam se s těmi částkami dostaneme. Ta otázka je logická. Nevypadá to spíše jako předvolební sliby, anebo jde opravdu o zahájení masivní investiční akce státu? No, tak zaprvé Skokanský můstek v Harachově není žádná masivní investiční akce, to zaprvé. No, ale chtějí na to, to je infrastrukturní investice, to jsou dálnice, to je kanál Dunaj-Odra, ale co z dalšího? Já vřele podporuji úmysl Andreje Babiše, aby zde konečně existoval jakýsi integrovaný investiční program, který by byl delší než jenom na 4 roky. On i já jsme se do značné míry
inspirovali knihou Jana Antonína Batti Budujeme stát pro 40 milionů lidí. Ale znovu opakuji, investice to nejsou tyhle ty drobné, jako je ten lyžařský můstek. Integrovaný investiční program musí mít například startovací byty pro mladé rodiny. Že? To je obrovský program, který mimochodem moje vláda kdysi zahájila. Pak dopravní program, o kterém už jsme mluvili. Ale našli bychom samozřejmě i další témata. A takové to vytírání zraku s Kokanským můstem, já mám Rašku rád, vážím si ho, ale nezlobte se na mě, není to podstatné. Pane prezidente, ale já tomu rozumím. O tom jsme se bavili několikrát, že ucelené investice do dopravní infrastruktury, do bydlení, nájemní bytu a tak dále, jsou v zájmu státu, občanů, zvýší se tím spotřeba, to je naprosto v pořádku. Já se ptám na to, že takovouhle ucelenou koncepci jsem od Andreje Babiše neslyšel. Slyším pouze sliby v jednotlivých krajích na jejich požadavky. Mimo jiné ty skokanské můstky v Harachově mají stát 500 miliardy, což mi tedy jako úplně drobné tedy nepřijde. Dobře, ale počkejme si na druhou verzi programového prohlášení, kde bych už velmi rád něco podobného viděl. Ono zase je to těžké sepsat, ale nežijeme ve vzduchoprázdnu. Některé projekty byly už předtím, takže jde o to vzít je a dát je dohromady. Pane prezidente, jaké máte nejbližší plány směrem k zahraničním cestám? Já jsem si přečetl na oficiálních stránkách, že chystáte začátkem dubna cestu na Slovensko. Ano. A tam teď tedy zuří politická krize. Natáčíme náš dnešní pořad odpoledne ve čtvrtek, takže v Lánech, a než jsme začali natáčet, tak na internetu šly různé zprávy, že premiér Fico rezignuje, pak zase to jeho kancelář popřela, takže možná v době vysílání 8 hodin večer už diváci budou vidět, jak to dopadlo. Jak tam odhadujete tu situaci, že dopadne a jaké jsou její příčiny? Takže prvé, je takovým zvykem, že český premiér, prezident se loučí na konci svého funkčního období, což jsem udělal minulý rok v prosinci v Bratislavě. Další zvyk je, že když je náhodou zvolen podruhé, tak přijede na Slovensko jako na první návštěvu. No tak, aby to bylo trošku pestřejší, tak jsme se slovenskou stranou dohodli, že tentokrát to budou Tatry. No, alespoň tam nebudou demonstrace a doufám, že mufloni, svišti a podobně jsou natolik spokojeni se svojí situací, že demonstrovat nebudou. Předpokládám, že kromě prezidenta Kisky se tam mám setkat s premiérem, ať už s novým, nebo předchozím, nebo možná s oběma. Já považuji vztahy mezi Českou a Slovenskou republikou za vynikající. Absolutně se nechci vměšovat do vnitřních záležitostí Slovenska. A jediné, co v těchto vztazích budu těch 5 let prosazovat, je to, že dosud nemáme český dům v Bratislavě. Na to už jsem několikrát upozorňoval. No a teď budu schánět sponzory. Mimochodem, prezident Kiska je také docela zámožný člověk, takže i jeho se zeptám, jestli by trochu nepřispěl. No, každopádně prezident Kiska s premiérem Ficem si tak víceméně vyměňují vzkazy přes média. Ale situace na Slovensku trochu ovlivňuje náladu veřejnosti u nás, protože tam se také demonstruje. No. To vzbouření lidí, jak si zapříčinila, nebo takovou rozbuškou byla ta tragédie, kdy novinář Kuciak se svojí přítelkyní byli zavražděni. Problém je v tom, že
lidé také demonstrují za svobodu slova, stejně jako u nás. Samozřejmě, že ta paralela tam existuje. Až na to, že o motivech té tragédie zatím nevíme vůbec nic. Neznáme, alespoň z veřejných zdrojů jsem nenašel žádné hypotézy nebo oficiální zprávy o stavu vyšetřování těch strašných vražd. A lidé tam také brání svobodu slova. Protože se domnívají, že ta tragédie se stala v souvislosti s výkonem práce toho novináře. Až na to, že to prostě já nevíme. Jsem bývalý, zdůrazňuji, bývalý čtenář detektivek a jako takový a jako laik vám řeknu svoji hypotézu. Já si skoro myslím, že ten vrah už ze Slovenska zmizel, pokud to byl nájemný vrah. Ale na druhé straně zcela určitě na Slovensku zůstali, protože museli zůstat ti, kdo si tuto vraždu objednali. No a toto je naprosto jasná stopa. Já, protože o tom nic nevím, tak nechci spekulovat zrovna o italské mafii, jo? Ale je to jedna z možností. Proč ne? Samozřejmě. A pokud by ta jedna z hypotéz motivu vraždy, té strašné vraždy toho novináře, bylo, že je obří korupce v soudní moci a výkonné moci na Slovensku, to by bylo skutečně systémové selhání premiéra Fica, systémové selhání slovenského státu. Toho se tam lidé bojí. Ano, ale zatím to nebylo prokázáno, takže buďme objektivní. U nás taky existují různá podezření vůči justici. Vzpomeňte si na Marii Benešovou, která dokonce použila termín justiční mafie. Teď zrovna včera byl zadržen nějaký soudce nejvyššího soudu v Praze kvůli korupci. Takže nedělejme z nás ostrov pozitivní deviace a ze Slovenska ostrov negativní deviace. Zatím toto spojení v případě té vraždy nebylo prokázáno. Mimochodem, zaujalo mě, že na Slovensku údajně v nedávné době zmizeli dokonce dva novináři. A nikdo proti tomu neprotestoval, nikdo to pořádně nevyšetřuje. I to je zajímavá informace. No, té situace na Slovensku, o těchto případech informace nemám, takže na ně neumím reagovat. Ale ta situace na Slovensku před dvěma dny byla, tak mě připomínala takovou tu historku, jak pronásledují muže vlci a on jim předhodí svůj kabát, aby získal trochu času k úniku a vlci mezi tím trhají ten kabát, tak stejně se, nebo podobně se možná zachoval premiér Fico, kdy předhodil vlkům svého ministra vnitra Kaliňáka, ale toho času příliš nezískal, to vypadá. I když dnes se bude rozhodovat. No, uvidíme. Necháme se překvapit. Já, až na tom Slovensku budu, tak se na to svých kolegů samozřejmě zdvořile a utajeně zeptám, ale veřejně, jak už jsem říkal, nepovažuji za vhodné radit našim slovenským přátelům, co mají a co nemají dělat. No, ale ještě jedna poznámka, pane prezidente, k tomu soudnímu systému a selhání justice, korupci v justici, tak tam je podezření na Slovensku, že jde o organizované systémové selhání propojené s vládou a korupci, ovlivňování případu, zatímco ten případ na Vrchním soudu v Praze byl poměrně bizarní, kdy ten soudce údajně pro vietnamského odsouzeného udělal nějaké podání a sám ho podepsal jeho jménem a sám si to odnesl do podatelny soudu a pak si to sám vyřizoval. No, tak to asi tak nebylo zrovna jak. Já nejsem znalec slovenských poměrů a tedy ani znalec slovenské justice, ale na druhé straně to podezření, že justice není úplně nestranná, to funguje v každé zemi, žádnou nevyjímaje. A protože jsem prezident České a nikoli Slovenské republiky, tak mě spíše zajímá, a několikrát jsem na to upozorňoval, jestli tady nemáme nějaké soudní procesy, které jsou
možná, zdůrazňuji, možná objednané. A vždy v těch debatách prezidentských kandidátů jsem upozorňoval na Alenu Vitáskovou, kterou si možná ten proces mohli objednat takzvaní solární baroni. Ale Andrej Babiš říká něco podobného o svém stíhání v kauze Čapí hnízdo, mimo jiné v tom pořadu kauzy, který teď tak rozvířil situaci ohledně České televize. Tak se pečlivě připravujeme na několik dílů týkající se Aleny Vitáskové, solárních mafií, korupce s tím související a vztahu. Je to tady skutečně zajímavé. Je to tady skutečně zajímavé a opravdu případ Aleny Vitáskové by měl být vytažen zpátky na světlo a my to uděláme. Pane prezidente, byl jaksi publikován výzkum Centra pro výzkum veřejného mínění o oblíbenosti politiků a představitelů státu. Vy jste skončil na druhém místě a těsně před vámi Pavel Rychetský, předseda Ústavního soudu. Je známo, že spolu moc příliš vřelé vztahy nemáte. Co tomu říkáte? Nic. Zaprvé ten rozdíl je 1%, abych vás tady doplnil. Za druhé, Pavel to má poněkud snazší, protože funkce předsedy Ústavního soudu nevyvolává negativní emoce, ale jak jsme už si řekli před chvíli, vzal jsem na vědomí, že nejméně oblíbeným politikem je Miroslav Kalousek a přiznávám se, že právě proto mě trochu překvapuje postoj generálního ředitele České televize, pana Dvořáka, který díky tomu, že hájí tu zprávu, která naopak, že napadá, omlouvám se za přeřeknutí, že napadá tu zprávu té Fakulty sociálních věd, která cituje tu vychýlenost ve prospěch TOP 09, zavdává podezření, že sám může být tímto směrem ovlivněn. Tak my jsme si zakázali mluvit o České televizi, vy jste tam vrátil. Vy jste se vrátili, já bych chtěl poznamenat, že mě tedy osobně poměrně překvapilo v dnešních dnech, že ředitel Dvořák, ředitel České televize, což je prostě významná veřejná instituce placená z daních, nevystoupil v tomto směru a neřekl pravdu, že České televizi se nic zvláštního neděje a nepokusil se tu situaci uklidnit. Naopak se věnoval tedy rozhovoru v nejčtenějším celostátním deníku Mě a začal vyprávět, že špatně počítáme jejich příjmy z reklamy, protože reklama není sponzoring a tak dále, což mě přišlo v této situaci prapodivné a ředitel se tedy nevyjádřil k celospolečenským událostem. Což ale tak to víte, pane Soukupe, v českém prostředí hrát roli oběti, nad kterou roníte slzy, jak je pronásledovaná, je daleko snadnější, než hrát roli bojovníka za pravdu. Já si stejně jako vy myslím, že Česká televize není v žádném případě napadena, ale to, že tam její komentátoři a nejenom komentátoři byli agenty TOP 09, je ne-li nepochybné, tedy alespoň velmi pravděpodobné. Taková část tedy médií skutečně se teď předhání v boji za svobodu slova. Lidé na to logicky slyší, protože ve svém principu lidé jsou prostě spravedliví a nespravedlnosti nechtějí. Problém je, že tedy skutečně Miroslav Kalousek to celkem chytře využil a využívá. A k tomu průzkumu. Jemu důvěřuje pouze 10% lidí a 82% lidí mu zcela nedůvěřuje podle tohoto průzkumu. To je jenom na poznámku. A teď, na okraj. Pokud vím, navštívil nějaké demonstranty, aby jim vyjádřil svoji podporu. Svatá prostota, no, jak vždy dodávám. No, tak on z těch 10% se udělal pravděpodobně aspoň 11. 15. Jo. Dobře. Nicméně v tom průzkumu třetím nejoblíbenějším politikem je Martin Stropnický, což je docela zajímavé, protože o něm v podstatě vůbec není slyšet. A možná právě proto. Možná právě proto. Pane prezidente, ještě jeden výzkum CVVM a chtěl bych se vrátit k
k té, tomu zájmu lidí o politiku. 58% lidí podle toho průzkumu se o veřejné události zajímá. 40% lidí uvádí, že sleduje i zahraniční události, což je násobek toho, co bývalo skutečně. A my to vidíme i na zájmu lidí o politické pořady v televizi. S čím je ta rostoucí poptávka o události ve veřejném prostoru způsobena u lidí? Já se pokusím odpovědět ze své vlastní zkušenosti občana, nikoli prezidenta. Už jsem vám jednou říkal, že skoro 80% českých domácností má internet. A na internetu máte celou řadu zajímavých serverů, které vám přinášejí informace, jež papírová média nebo veřejně právní Česká televize prostě nepublikují. No takže ten zájem roste z dostupnosti internetových informací. To je moje odpověď na vaši otázku. Pane prezidente, poslední otázka se týká ekonomiky. Je březen a firmy začaly vydávat buď konečné výsledky hospodaření za rok 2017, anebo předběžné výsledky. Mě na tom zaujala jedna věc. Škoda Mladá Boleslav vykázala zisk přes 40 miliard korun. Čtyři největší banky vykázaly zisk přes 55 miliard korun. To je dohromady jen u těchto pěti podniků 100 miliard korun. Zajímavé na tom je, že nikdo z nich nemá českého vlastníka a ty zisky budou odtékat do zahraničí. Měla by s tím vláda začít něco dělat? Tak zaprvé, buďme trochu objektivní. Volkswagen do Škody Mladá Boleslav v minulosti investoval značné prostředky a jako každý podnikatel má zájem, aby se mu tyto prostředky vrátily. Za druhé i tak jsou tady reinvestice, ať už do Vrchlabí, do Kvasin a do řady dalších pobočných závodů Škody Auto Mladá Boleslav. No a za třetí ano, v principu souhlasím s tím, že je potřeba hledat způsob, jak zvýšit zdanění těchto dividend, které odtékají do zahraničí, a tím zvýšit tlak, aby tyto prostředky byly reinvestovány. K tomu moje otázka směřovala, jestli sektorová daň případně je nástrojem, který by toto měl. Může to být i sektorová daň, která by zahrnovala i energetiku. Podívejte se, vezměte si například to, že obce v minulosti prodaly svoje vodárenské zařízení a teď ho namáhavě vykupují zpět a rekonstruují zastaralé trubky, zatímco si to mohli klidně nechat a profitovat z toho. Totéž energetické akcie, které obce také prodali. A mohl bych mluvit o dalších příkladech. Jsem proto, aby jak obce, tak stát byli investory a nezbavovali se prostředků, které mají. Ve Francii 40% vlastnictví je vlastnictví komunální, to znamená vlastnictví měst a obcí. Pane prezidente, děkuji vám za dnešní dlouhý rozhovor a za vaše argumenty. No a až se vrátím ze Slovenska, i když my se ještě do té doby uvidíme, tak vám řeknu, jak to na tom Slovensku vypadá a jak napětí mezi prezidentem a premiérem, které u nás také bylo, ale teď už, zaplať pán Bůh, není, se promítá do slovenské politické scény. Děkuji. Děkuji vám, vážení diváci televize Barrandov, za vaši pozornost a těším se zase příští čtvrtek u Týdne s prezidentem.